Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás zase jedno video na šálu a tentokrát XXL a je to ze sloupečku a myslím, že to vypadá hodně pěkně. Je to i hodně velká rychlovka a myslím, že to ale je i hodně pěkný vzor. Já jsem to udělala z takovéhle růžové vlny a na to se podíváme teď na tu výrobu. Tak já tady mám tuhle Super Essential, nebo Essential Super vlnu od Trico Design, Super Chunky, je to tady pěkně tlustá vlna. Je to pro 10 háček a já 10 háček taky použiju, 100 gramů na 100 metrů je tahle vlna a je to, jak jsem říkala, pro 10 háček a barva číslo 23, taková hezká růžová barva. A já začnu, tady je to dvojitě přilepené, dřív tady sundám tu etiketu a začnu přetiskovými očky a začnu tedy 15. Tady si musím najít ještě ten začátek, tady vidíte ten můj háček, 10, tedy jak jsem říkala a 15 přetiskových oček. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a 15. S tou vlnou se dá tedy hodně pěkně pracovat a první 3 očka vynecháme a zapíchnu do toho 4. očka a tam udělám 1 sloupeček a do toho stejného očka udělat ještě 1 sloupeček, tedy zapíchnout a druhý sloupeček je hotový. A teď 2 řetízková očka a do toho dalšího očka tady dole udělám další 2 sloupečky. 1 a 2. Co jsem tedy doteď udělala, 3 očka jsme vynechali a pak 4 sloupečky a mezi nimi jsou 2 řetízková očka. Přitáhnu se trošku vlny a další 2 očka vynechám a udělám to samé. Sloupeček, sloupeček, řetízkové očko a sem ještě 2 sloupečky. A druhý sloupeček je hotový. A zase 2 očka vynechat a to samé ještě jednou. Přitáhnu trošku vlny, sloupeček, sloupeček, řetízkové očko a 2 sloupečky. Tak a teď jsem to udělala tedy 3x, tady mám vlastně ty 3 takovéhle skupinky, abych tak řekla, si 2 sloupečku a 2 řetízkových oček a tady nakonec udělám jedno pevné očko a předtím ještě jedno vynechám a sem nakonec přijde pevné očko. A teď 3 do výšky, otočit a sem vlastně budu dělat to samé, ale sem vlastně na ty řetízková očka a teď tedy sloupečky. A zase řetízková očka. A vždycky
kolem těchto řízkových oček budu zapěchovat potom ty další řádce. A zase vždycky ty dva sloupečky, dvě řetízková očka a dva sloupečky. A potom sem kolem těch řetízkových oček z předešlé řádky a tam to samé. Celé to zakončím pevným očkem a to tady vzadu. A tím je hotová i tahle řádka. Tady vidíte, že mám dohromady 12 sloupečků a zase jsou tady ty skupinky, tedy z těch dvou sloupečků, dvou řetízkových oček a dvou sloupečků. A takhle budu vlastně pokračovat dál stejným způsobem a takhle jeden, dva, tři řetízková očka, na začátek další řádky otočit a pokračuju tedy stejným způsobem teď dál. Dva sloupečky, dvě řetízková očka a dva sloupečky a takhle budu pokračovat dál a dál. Tak a já jsem se mezi dobí dostala až skoro na konec chlubička, mám tady jenom opravdu maličký zbytek a to už mi bohužel nebude stačit na celou řádku a to už jsem tady vlastně i vytáhla. Tak, tady ho máme. Tady tedy zatáhnout, to musíme samozřejmě ještě zapracovat a takhle rychle se dá vyrobit. Dlouhá šála je i pěkně, pěkně široká a samozřejmě, že se dá použít ještě jedno klubíčko, aby se to měli ještě delší. Tohle je zhruba 130 cm a to myslím, že bohatě stačí, ale to se dá tedy samozřejmě různě pozměňovat podle toho, co se vám víc líbí, jestli delší nebo kratší. A myslím, že je to i hezký vzor. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. Já se budu těšit na vaše komentáře za palec nahoru a taky zase na příště.